Čau všetci. Mám taký menší problém, chat, že som zaseknutý vo svojom apartmáne. Písal som aj adminom report. Funguje to. Už ma portli. Dobre, portli ma. Niekde do prdele. Portli ma úplne do riti. Čo ma bureš? Bureš si kúpil novú kosačku, aha. Skoro ma zrazili. A bože, shit, dolámal som si nohy. Ne, nedolámal, chat, pohoda. O oblečení. To je pekná bunda. Ej, kokos. Ale presvítá mi cez ňu tričko. Pokrývka hlavy. To si dám, nie, chat? Tak není to. Haló? Dobrý deň, pán Šuhán. Telefóne John Collins. A to ste vy, ste na tú prasi? Áno, ja by som... Bol by som veľmi rád, ak by som sa mohol zastaviť a zistiť, čo ponúkate za prácu. Jasne, není problém, jo. ja... teďko mi jdu k bistru, tak se tam můžem sedět. Dobré, máte se do počutia. No, zatím se naschle. Myslím tě, že už víme, co se bude dneska dělat. Bože, to budem... Brachu! A, pan Jirka! Kurva! Jak kurva? Co to bylo? Tak snad se pozerám, někdy jdem na přechod. Ty vole, co pak cyklista jezdí po přechodu? Jako, ale... sorry. To mám jakože běhat po cestě, alebo čo, aby ma zrazilo auto. Tak kole se snad jezdí po silnici, ne? Ty vole, to byl úplně nový kurva. A ti to psele s tím boze. Náhodou pan Juan? No, jsem Swanzin. A já jsem pan Collins. My jedeme k tobě do Bystra a jediný na koho narazíme doslova. Je tady Jax, takže ty jsi měl domluvenou zkusku s Jaxem. No, když jsem ti říkal, že je to ten, co bude zdou mnou váze, prý budou... Toto se mohlo stát. Takže mám to chápat tak, že toto je jakože Bystro v celkom nebezpečné čtvrti, ano? Řeknu to takhle, jedni, který se bojím, jsou růzový hlavy, protože to mám pocit, že s ním mám měl problém Jirka. A potom fialový, protože ti prý dělají bordel. Ale jinak, tady mám pocit bydlí zelení, já jsem v pohodě. Aha, takže zelený, fialový, lentilky, mexikáni, ty všetci budou chodit do Bystra. Jestli se nepletu, tak jsou fialoví. OK. Tak tady naproti vidíte, že už mají i mexický stánek s tacos, tamhle magoři. Aha, aha. Toto krásné, nádherné bistro je v úplnom epicentre gangových čtvrtí, hej? Ty jsi to pochopil a přesně o to tady jde. Tady se budou všichni scházet a my na to budeme vydělat. Přesně tak, protože oni budou mít hlad, víš, co bude přesákat, tak budou hladovi, tak přijdou, ne? Na nějaký pupu. Nazdar, Jesper, no čau, dlouho jsme se nepočuli. Prosím! To ne, toto nemůžem od teba zobrať, určitě toto to je strašně veľa peňazí, Jesper. Dal mi 5000 dolarů! Není to málo penězí, peněz, ček si, ale bude se ti to hodit, tak ber, dokud dávám. Čiže ta tráva, která bude na té farme, tak to bude ta medical tráva. Čiže ona nemá jako keby ty účinky jako ta tráva, která se považuje za... no, výborné. A policajti za chrbtom. Tak toto se teraz bude řešit. Co si děláš? Já jo, ale nevím, jestli ten pán, co mě boural v tom malém autě, který jsi neviděl. To jsou domorodci, nemají, to je. OK. O nás. Veď my jsme tu zaklestení zľava aj zprava. Ardi sa nevedia naučiť rozno šoferovať. Ty vole, kdyby tam nebyl ten policaj, tak vylezu ven a tak ho střískám z brda. Kamoško, ja už som sa chystal, už som odopínal pás, ale nechcem si narobiť problémy. Ty nejako nemáš šťastie na šoferovanie aut posledné dni, Jesper. Takže ilegálik, ono to nebude úplne ilegál, ale myslím si, že sa dokážeme vďaka tomu zapliesť aj do nejakej ilegálnej činnosti určite. Čo to bolo za motorku, chat? Kúpim tohto Harleya? Če... Oh yeah, baby! Ty krávo, pekná, pekná. Super koupě, tak doufám, že bude sloužit. Torka, kolik stála? Pán Bureš, 15 tisíc s vašimi peniazmi, ktoré ste mi dali, plus som dostal ešte peniaze od kamaráta, ktorému som vypomáhal. Vše ako bicykel. Vy máte zas nové auto! No, víš, já jsem. No, to přesně vím, pán Bureš. Přesně. Nechceš to projet? Zas projet vaše auto, pán Bureš. Ne, já nemám co dělat teďka, 40 minut. Jdeš na otváračku Bystra? No, já si tak jsem starosta, že jo, budoucí, musím chodit na takovýhle akce. Tak zajdeme někam, kde můžeme odparkovat v bezpečí tuto moju novou motorku a tam můžeme se povozit. Pán Bureš! Tak to si robíte zo mňa prdel, nie? Já jsem tě nesrazil. Tak to máte šťastie. Co to kurva? A už to tu horí! O, nie!
Kam šel Bureš? Bána si tuto zapaluju? Pán Bureš, jste v pohodě? Pán Bureš! Či nasadajte do auta, pome. Auto. Počkej, auto. Pome. Mám někomu volat. Volej Švanovi. Oh shit. Volám. Jste v pohodě, pan Bureš, nestrelili vás? Ne. Švanovi volej. Pán Švan, akurát jsem byl před bistrom aj s panom Burešom a došlo nějaké černé auto, nahádzalo asi 4 molotovy plus začali střílet po panovi Burešovi. Ne, já jsem v píči. Dopisy, nejsem tam. Pán Bureš. Bureš! Já musím zavolat Jirkovi do píse. Kameraman. A, silí se, bacha. Dejno mi podpalit bistro, já to jebu. Kamuli, ze zadu. Pak? Dobře, zajďte podívat. Čočet, akože dosť sa nám to zvrtlo a to som si myslel, že bude nuda dneska. Míři, ja sa pohodím napríklad. Nepobýváme. No, jediný sú, tak sme to v sera, nebo v sera dneska stiahovali. No to a jediný to je to. No vlastne tu skoro ani nikto nebyl, byli tu fialoví a tým sme na vás vysledu a ešte jedný sú. Ja si na ne vezmu prostě sníkr nebyl problém, smykli. Nemám tu kata, ale o to jde, prostě ani s nikým nebyl prostě problém. Sama mám, ty nemám, do budy chodit. Jo, ty chod do budy do piče. Čak mi si mě nejde míček, mě? Ne, to je bez do piče. Až jak si mi donešel míček, jak si mají pes. To nesou, no. Budeš se jmenovat Bob. Máš na hlavě ty kokos. Dobrá, jdi to si do toho. Ticho, drž hubu. Ajaj. Drž hubu. Jsme. Tak jako víš co, oni jsou takový, kde měl vědět. To nemám to dneska restaurace. Držel jsem, dobře. Jako tohle to už je osobní, vole. Juanova bistro bylo pro mě jako vlastní. Šu, s vámi jsem se už zoznamoval. Já jsem to mal robit čašníka dneska na otváračku. Jako moje příjmení je lín, jo? Když si to budete spojovat, tak dostanete si zubu. No nejsou lín. Ty šuli na tebě na kufr. A se já? Jaký zajzlu? Nevyzerá, že tu někdo je, možno se zdekovali. Proč keď viděli, že tam došli tolky policajci? Kundi jedný, vole. To ti jeme. To děláte. Ty tady bydlíš, nebo co? Ale. Já? Žádná jiná. Takovan. No takovan. Ty jsi do držky nebo co? Jo. Ty pičo, ty nevíš asi, kde jsi, jo? Ty koko, no nevím. To je tvoje auto? No. No tak už je. Máte nějaký tak problém, páni? Jo. Mám problém, no jasný, kurva. Vy asi nevíte, kde jste, jo? No. Vy asi nevíte, s kým se rozpráváte možná. Jo. Trejde, kruci. Kam pak? Proč myslíš? Proč myslíš? Dívej se, kde jsi, ty rebile. Asi nevíte, kde jste, přesně tak, ty koko. Seberte se a vypadněte, ty koko. Dobré, klud, páni, klud. Já nevíš, jak nám urat auto. Tak jak Romě dopisy, vole, si takovou srdsku předes, vole, aby to písy, vole. Jde, že jim to oškreš. Přeži? Ale odří si to, pojď, pořádně. Ale... Hovorí, ty vole, tak to bylo hodně těsně. Co jsem měl resekat, vole, jsem mohl dát... Kundi jedný vymrdaný, vole. Srdy kupa, ty vole, být hajzlo, vole, tak jsou mrtví, vole, svině. Vy jsou drsný. Čo tam pobehuje, jak splašený? Beha hore, dole. Dobre, ja to tu teda vypínam.